Dobrý den, já vás všechny moc vítám na dnešním pěkném slunném odpolední. A tím, že má školka narozeniny, já si myslím, že je vhodné, když vždycky se i to jaksi poblahopřeje. Takže já jsem tady víceméně v roli takového poděkování za to všechno, co dělá zřizovatel. Já bych jim chtěl poděkovat, protože si myslím, že za posledních 10 let se tady udělalo strašně moc práce a je to samozřejmě hlavně jejich zásluha. Potom to, co se tady všechno děje, je zásluha všech zaměstnanců a pochopitelně je to potřeba i pod dobrým vedením, takže taky chci moc poděkovat paní vedoucí učitelce, paní magistře Emilii Kudrové za to, že tu školku takto vede a já si myslím, že ty školky obě mají co nabídnout, daří se jim, my jsme rádi, že sem děti rádi chodí a já bych si přál, aby tomu to bylo i nadále. Takže já bych vám chtěl popřát celé školce do té 100 minimálně to nejlepší, co si můžeme přát a hlavně zdravých dětí a všech zaměstnanců. Je to třída Zajíčku, kterou vede paní učitelka Jaroslava Brus a paní učitelka Anna Holečková. A ještě mají k sobě na pomoc Moniku Rozum. Škole, na ulici, na louce či v lese. Písnička o usmívání, ať se světem nese. Kdo se vždycky hned po ránu dobře naladí a nabídne úsměv to, štěstí nezladí. Nejkrásnější den, ať se právě ten, když se všichni učitelka Jaroslava Váchová a s panem učitelem Ladislavem Švidlem. Bylo ráno a byl čtvrtek, jaký krásný den. Před chalu povezl krutek právě z díry ven. Kdo tě pustil do zahrady, zlostně jsem se ptal. Obrátil se ke mně zády a ryl klidně dál. Krytek
kamarádi. Celá třída našich předškoláčků, našich ježičků, tak nám zahrají naši muzikanti, kteří umí hrát na flétničku. Milá školičko, školičko, přišli jsme ti přát na svou flétničku, písničku budeme ti hrát.
naši spary. Honzu nebo loupežníky, Hastrmany také víry, odpor mělka do pátku, budu kreslit pohádku, potom vám ji celou povím, potom vám ji celou povím. Na pár metráčků s plotny mu je jarní příval splá. Hastrmane, Petrmane, melou, kolom lína klape kapou celou, na pentle se dítka těžko chytí, zkus nabídnout víc než vodu k pití. Jak tak seděl jednou večer na můstku, viděl kolem lidi samý pár, v slečnách našel svoji novou rybůstku, frak si zašil, rychle vyždímal. Hastrmane, Tatrmane, melou, kolom lína klape kampou celou, na pentle se dívka těžko chytí, zkus nabídnout víc než vodu k pití. Šaty šité na míru, chodí starou Prahou mladý pár. Zlatou rybku zabalenou v papíru, otevřete míři také k vám. Hey! Hastrmane, Tatrmane, melou, kolom lína klape kampou celou, na pentle se dívka těžko chytí, zkus nabídnout víc než vodu k pití. Hastrmane, Tatrmane, melou, kolom lína klape kampou celou, na pentle se dívka těžko chytí, zkus nabídnout víc než vodu k pití. Takže děti, když jsou narozeniny, co obvykle bývá na narozeninách, chodí nám různí lidé přát, že kamarádi, známí, přátelé nám chodí přát. A protože paní ředitelka z druhé školky Jezerko byla tam trošku vzadu, tak ji pozvu teď, ona také nám chce něco říct. Ano, my moc děkujeme za pozvání z mateřské školy u Jezerka. My už jsme tu byli přát ráno s dětmi, ale bohužel jsme paní ředitelku akorát nezastihli. Tak jdeme popřát znovu. Teď je to slavnostnější. Tak co popřát vlastně této školičce? Já si myslím, že jak řekla paní ředitelka, že žádný pláč, jenom smích dětí, aby byly děti spokojené, aby byly hodné, aby paní učitelky byly hodné jak doposud, ať to funguje pořád stejně, protože funguje to výborně. Děkujeme za pozornost. Děcka, co míváte na narozeninách, když slavíte? Dor! Jejda, mane, co teď budem dělat? Já si myslím, zapomněla, půjdem si ho plácat z písku. Ale já jsem si vzpomněla, počkejte, co si jsem zahledla v ledničce tady v naší mateřské škole. Děcka, to bude, myslím, ono, co jsem tam zahledla. Takže máme tady i dort, takže jsou to pravé narození. Já bych chtěla moc, moc poděkovat vedení obce,
protože bez takové spolupráce, která tady funguje v Ratiškovicích, by nemohla školička vypadat tak, jak dneska vypadá. Já chci říct, že od toho roku 1977 prošla školička hodně změnami. Snažíme se, aby to tu bylo pořád pro děti hezké, co nejkrásnější. Díky šikovným lidem ve vedení obce zahrada vypadá tak, jak vypadá. Jo, vlastně jsme novou zahradu otvírali v roce 2015. Potom velkou rekonstrukcí prošla naše školička v roce 2008, kdy se udělala výměna oken a zateplení. Takže moc děkuji. Mají na tom zásluhu jedině správní lidé na správném místě. A můžu vás ujistit, a jsem na to hrdá, že v naší mateřské škole jsou lidé také na správném místě. Snažíme se, aby se tu cítili všichni sluníčkově. A je to díky i vám rodičům. Moc vám děkuji za veškerou spolupráci. Mateřská škola by nebyla taková, jaká je, kdyby v ní nebyly zdravé, šťastné děti. A my je uděláme jedině zdravými a šťastnými, když budeme mít spokojení a budeme o to usilovat. Takže ať nám dobře je, jak jsme zpívali na závěr té písničce, ano, že svět je nejlepší, když nám dobře je, přeji vám, ať vám opravdu je pořád dobře a když vám bude někdy ousko, tak ať jenom na chviličku. A jako na správných narozeninách si připijeme. Já jsem pozvu paní starostku, pana místostarostu, pana ředitele a paní zástupky. Malinko, jo, ano. Tady, jo.